By ma zajímalo, kde sú. Hej, sú typci, to sú typci. OK. Dostal jsem. Down. Já nemám gánu na fight, kamo, z dálky. Já mám proknu. Jo, za tím autem, co? Jo, za tím autem já se tam Down. A ještě byl jeden v tom baráku, ne? Dejte mi zbraň. Dvíhám. Díky, Hej, to je díky. dobrý. Jo, běhám v baráku. Dobrý, dostal, je bez plátu snad. Red. Jep. Ještě Mě ten tady něco. granát ještě zabije, ty Jo, vole. to byl granát. Čko? Kamerítka. Čekám samé sračky. Kedy? Já. Ty klasika utěkaš písky, tam zpátky. Mám jít z té buketak? Můžeš, tam budou nějaký zbraně, tak jestli tam někdo si něco vybere. Já jsem v pohodě na tom. Hej, No, moc ne, právě. Já teda SMGčko mám dobrý docela, mám to SGX, jo. Co k tomu bych potřeboval. Teď si vezmu tady tohohle do toho to rakeťáka. nemáte náboje, že? UAVčko. Do čeho? Do toho to, co mám, nevím jak se to volá. LMGčko? No. Já nevím, který jsou náboje teď, ty vado. Ty velké krabičkové. Já můžem dropnout ammo. No tak, Jo, tak. Počkej. Ne, krabičku, já mám 0, mám asautky 80. dík. Tohle, jo, to je asautka, dobrý, ono stojí píše. No tu vyžral ten, ne, já jsem si tu házel box tady, aha. Už pičuje Tam byl druhý, hned. vole. No tam byl GG. Máme vše, co potřebujeme. Airstrike, takže Jo. už u nás někdo ví. Čo mi tu přiletěla raketa na hubu? A je mě? Ten nejsi sám. Dronujte někdo, ty vole. Já nemám dron. Jo, já vyhodím, asi jenom kam zalezu. A na to na půl zapomínám. Stráží tě. Je to asi. Odentát, kde jsem to označil tam. Ale není to tamhle, až něco tam. Jo, tady. Jo, hore je na kopci. Tady. Za náma je další custom. Tady to vybouchlo. Loading. Tak jde. To je ten náš, tady. Ty šel k loadoutu. Tam jdeme. Napravo někde, nahoře tady byl. Jo, já jsem ho označil. Jo, pri mne. Tady by to bylo. Jo, pred nás, no. Nástroj tady to by jde. to chcel, můj zlatý. Tady jsou celý tým. Na střeše, jo, u nás už. Ty robíš prdel. Ale do piče. Pojď se Down začal. jeden? Se začal lakel. Leží? Kurva, mi Down. přišel vyběhnout. U mě, na close. Ve dveřích. Do piče, chalani. Jo, pojďte ho. Ne, prečo má to... Ne, oni střílejí zleva, tam další tým. Na to Jeden položilo byl. instantně. Na instantně to položilo. Nevím prečo. Zelenej jsem, jo, jsem zelenej, kluci budou blízko. Berem aspoň oný SMGčko na SMGčko mám, ale... Moje guny. Kde jsou? Hej, tam jsou Oproti- typci. Oproti vyzerá to byť. A jo, Kde sú? střílím. Přeskočím Tam. dolů. A to asi nejsou oni, ne? Nebo jo? Piček, notkat. Ty krávo. Au, ty vole, nezvednu tě. Tam je někde. Zarážo. Ja som odvihol. Mám oný u seba, defibrilát. Na garáži někde je.
Prečo sa to dalo? To jebu more. Ani pre zbran si nemôže mít. Hned ma odjebu. Dron, tady lídá nad náma, mikro. Já tu mám typky dozadu. Tady na střeše. Tu vedľa? Jo, na střeše byl nahoře úplně. Jebe, ja už som bol schovaný. More, jak ťa mohol dát, co ti jebe? Ja už som bol... Jo, si dostal. A ty to nerpí. To nic Dobrá hra. po piči hra, no. Nič horší Na ako to končí. nevím, tež. kdo skače na ten gól v tom piči. Jak tak potom možno ešte zahrám, ale Jo. jedlo pripraviť aj žene. Jo, bráš. Ja už ja budem písať ak niečo. Ejde Tak se. zatím. Čus, Majte čus. sa. Zatím poslem to na rýchlo, zapustím rýchlo nahrávaní. A dajte like, odber a do komentu, či sa vám toto stalo do Battlefieldu ľúbilo. A pokračujeme dál a pokračujeme v ďalších videách, majte sa dobre a konečne ak dáme 300 odberatov. Čaute.